Takže ten obsah, který ty jsi měl dneska v noci v té své hlavičce, tak v žádném případě se neobjeví v té písniči, která následuje, protože má nádherný, krásný, intimní název a taky intimní obsah. Mám sny nádherné. Přemýšlejte každý o těch svých. Dnes vám hraje a zpívá Stříbrňák. Zbytečné.